Takže ahoj lidi, já vás dneska zdravím u dalšího videa. Dneska tady máme unikátní rozhovor, protože já jsem tady dneska s Honzou. A Honza, nebo anglicky Jen, tak ten má za sebou unikátní příběh, který určitě v kterém se najde spousta lidí, ale ne tak často jako o tom můžete něco slyšet, a to je to, že ty tady prakticky jsi už 40 let. Skoro. Příští rok to bude 40 let. Jak to všechno začalo, že jste se rozhodli, protože v té době to nebylo jenom rozhodnutí, se dostat tady. Začalo tak nějak. Díval ses na televizi někdy, na takový starší filmy, na Colombo, Lieutenant Colombo. Ano. Okay. 1973 jsem byl na vojně v Prešově jako výsadkář. Jo? Já jsem měl elektronickou střední školu, jako ty jsi měl elektronickou v Praze Věčný. A takže moje specialita byly radiostanice. Takže já jsem skákal z letadla z radiostanicí na zádech. Takže radista, prostě výsadkář. Ale výsadkář, průzkumník, jo. No a protože kluci věděli, že já mám znalosti z elektroniky, a my jsme byli potom z Prešova nás převelili na Tachov, u hranice západní Německy. Asi tak 3 kilometry od hranice. Jo. Tady jsme byli my, pak byli Rusáci s těma odposlechama, a pak byla hranice, jo. Ty tam odposlouchávali západoněmecký a americký vojáky, co si mezi sebou říkají. Ty tam měli takový v té době speciální věci, jo, že to samo nalatilo, jako tady v autě máš třeba, že ti to skočí ze stanice na stanici, která zrovna vysílá. No a my tam byli teda jako ty průzkumníci. Vždycky v 7 jsme museli koukat na rudý zprávy. Jo? Kolik se brali obilí a kde se to povedlo. No a kluci jako, tady máme Německo západní, můžeme koukat na západní německou televizi. Postavíme kluka ke dveřím a on bude hlídat, kdyby náhodou nějaký nadporučík šel nebo někdo. Jo? Tak jo, tak všechno pracovalo v pohodě, zprávy, koukali jsme na Colomba. Když někdo šel, tak jsme ho přepnuli na zprávy, koukali na zprávy, a to nesměl si ani číst nic, musel sledovat televizi, zprávy. Teďka všechno probíhalo celkem dobře, pár měsíců, a najednou se začalo vyšetřovat. Oni tam měli nějakýho kluka mezi náma, který to udal, ale oni ho nechtěli shodit, aby jsme nevěděli, kdo to je, tak jenom nám vyhrožovali a takovýhle, ale nic nedělali. Jo. Všechno v pohodě, vojnu jsem dokončil, vrátil se domů do Prahy, že jo. Všechno v pohodě, začal jsem pracovat v ZPA. Navrhoval jsem automatizace na elektrické elektrárny. No a potom asi tak za rok na to jsem se oženil svojí s bývalou spolužačkou, to je ta, co se mnou utekla potom taky. Všechno v pohodě, chodil jsem do práce, že jo, a najednou za mnou přišli jeden den. Já už myslím, že všechno se zapomnělo. To bylo třeba kolik let potom? 2-3 roky. Wow, takže jako celkem si dali jako záležet, jo? Možná dřív, já nevím. Okay. A najednou ti v jednu noci zvoní někdo dole u baráku, že jo, činžák, asi 10 partají tam bydlo. Tak jdu dolů a policajti, pojďte s náma, pane Ježi. Tak jsem aspoň šel nahoru, říkám, já vám neodejdu, já zjistím, jestli jste opravdu policie, tak jsem zavolal, oni, jo, jděte s něma, to je policie. Tak manželka to nevěděla, jestli půjdu do gulaku a uvidí mě za 10 let, anebo ti neřeknou, proč tě sebrali. Zapem si kužistou, to je fakt. Tak jsem s nima šel do té zástavy, nebo co to tehdy řídili, jo, a dovezli mě až na Karlák. Já bydlel v Karlíně a dovezli mě až na Karlák. Bylo asi 1 v noci. Proč jsem tady? To se dozvíte ráno. Vím, co jsem udělal. To se dozvíte ráno. Takže tak rázně hned. Jo. Tak tam bylo pár lidí zavřených, většině prostitutky většinou. Aha. A tak nás pouštěli jako do druhé místnosti si zakouřit jednoho po druhém. Ne dohromady, jenom jednoho, druhý. Aha. Tak jsme slyšeli zakouřit. Tak jsme kecali s těma prostitutkama. Jo. A mě jenom řekli to jméno, kdo mě bude vyšetřovat ráno. Aha. Neřekli proč nic a říkali, tenhle poručík, blablabla, bude s tebou mluvit. Ty holky se mě ptali, jo. A kdo s tebou bude ráno? A já mu říkám to jméno, a to máš dobrý, ten je prima, to je v pohodě, jo. Okay. No tak jsem přišel, ráno si mě zavolal, noviny takhle, víš, jako ty mě nezajímáš, víš. Sám se z mě kouká na tebe.
No a říká jako, my nemůžeme vás tam mít, abyste navrhoval automatizaci na elektrárny a jaderné elektrárny a takovýhle. My vám nemůžeme důvěřovat po tom, co se stalo na vojně. Takže ty jsi měl v nějakém kádrovém posudku prostě... Asi, já nevím, to prostě ses nedověděl jasný, nikdy. Jasný. Až potom snad, nikdy. Jestli je někdo nezničil předtím, než přišli. To jsi nevěděl, to tě mohl udávat brácha, nebo tě mohl udávat soused, nebo kluk ze školy, kdokoliv a za cokoliv. A oni by, víš, si nabrali každýho, jako hele, ty seš teplouš, tak my to řekneme všem, anebo ty nám budeš říkat, co lidi v práci říkají a v okolí, a my to na tebe neřekneme nikomu. A takovýhle, víš, vy pokoušeli se dostat věci na lidi. No, tak mi řekli, jako hele, my si tohle nepřejeme, protože tě nemůžeme důvěřovat, tak si, my tě nevyhodíme hned teďka, ale seber si pár měsíců a najdi si nějakou práci. No tak jsem přišel domů celý šťastný, že nejdu do gulaku. Všichni že byli, protože manželka byla těhotná, jo. Na tohle asi jako nikdo nebral ohled, že? To no. To bylo úplně fuk. Okay. Takže všechno v pohodě, ale začal jsem si hledat práci, no a v té době, kdo nebyl pohodlný, tak buď to šel klopat, tě třeba házet uhlí do teplárny, anebo v Praze jezdit tramvají. To, že nikdo nechtěl jezdit soboty, neděle, svátky, noci, každý chtěl jít na chatu v páté odpoledne, že jo. Takže oni měli málo lidí, takže sebrali každýho, takže já jezdil s tramvají v Hloubětíně. A tam jsem jezdil s doktorama, s, já nevím, s právníkama, a sami takový vyškolený lidi, ale jezdili s tramvají. No a právě to mě jako řeklo, je to v prdeli, my tady nebudeme, můžu říkat v prdeli? Jo, no. Jako my tady nezůstaneme, tohle je na hovno, jo. No tak, ale naštěstí, co se stalo, jako ze střední školy jsem tehdy ti platili asi 1550 měsíčně hrubýho nebo tak něco, a už nepamatuju, a něco jako jo. V té tramvaji s přesčasama, neděle, soboty, jako to platili dvakrát tolik a takovýhle přesčas 1,5krát. Já jsem si vydělal moc než dvakrát, než jsem měl ze školy, když jsem dělal tam v projekci. No tak to mi vlastně pomohlo, protože kdo si mohl tehdy za 15 měsíčně koupit za 40 000 zájezd do Jivošky. No a tohle právě mě zajímá. Přece člověk si nemůže no, přijít do cestovky, žádná neexistuje. Ale právě tyhle ty blbci mi vlastně pomohli, no, protože mě vyhodili z práce, nebo ne přímo, řekli, helejte, jo, prostě máte můžu pár měsíců. Ale mě tam platili dvakrát, třikrát víc, speciálně když jsem věděl, že chci utíct a že chci vydělat peníze na to, abych mohl utíct. Takže v téhle době už si to věděl? No je, to už jsme se s manželkou rozhodli a v pohodě. No tak jsem dělal přes časy a tak, a dcerka se nám narodila a vydělali jsme hodně peněz, tak jsme koupili zájezd. A ty zájezdy tehdy prodávali těsně před Vánocema. Tam někde kolem Staromáku to bylo, někde tam v tom okolí. Tam byla cestovní kancelář jediná. Tam si mohl předtím přijít a nakoupit, dostal z katalog, co jsou zájezdy do Jugoslávie. A pak tam byl určitý den a ten jsi musel tam jít a dát zálohu, no, a koupit si ten zájezd. Jo? Takže to šlo. Jo, za 40 tisíc. Což jako, to bylo skoro... cena víc než nového auta? Ne, tehdy ne, nový auto tehdy, já už nevím, kolik stalo, takových 70 tisíc, možná víc. Ale bylo to, za to, kdybych byl projektant, bych si to nemohl dovolit, ušetřit. Což ale my jsme bydleli u tchýně, takže jsme neplatili takový nájem. Jo. Ona se postarala o tu malou, když jsme potřebovali, nebo tak, takže to bylo v pohodě. Tam se ani nemohl dostat byt, tam čekal 20 let na byt, dal požadavek na byt a možná za 20 let bys ho dostal, což by bylo dobrý pro tvoje děti a ne pro tebe. Jo, jasný. Tože mezi tím už ta babička by možná umřela, takže ten byt byl tvůj a ten, co si požádal o něj, by byl pro ty děti. Jenom na telefonní linku se čekal asi 5 let nebo víc. Jo? To je skoro pevnou linku, kdyby chtěl. OK, takže když člověk, jako ty si koupil zájezd do Jugoslávie, potřeboval jsi nějakou výjezdní důložku nebo něco takového? Samozřejmě všechno, já to i tady mám v sejfu. Tak, ještě. Ale co je to,
musíš, zvemeš si ten katalog, tam si vybereš zájezd. Radši 3, 4 nebo 5. Víš proč? Protože ti ho nedají. No, protože ty lidi, co tam pracují, mají známí, který chtějí ten zájezd a ty půjdou pod pultem před tebou, to dostanou, jo? Takže tam jdeš jako tady třeba do, když máš ten Thanksgiving a ty lidi čekají 3 dny před obchodem, protože dostaneš televizi za $50 nebo něco, tam to bylo to samé. Tam jsem šel a já byl asi 10. A to jsem šel asi 24 hodin předtím, jo. Tam jdeš a je to jak před tím Walmartem. Nemáš tam stany, ale teďka je tam zima v decembru, jo. Strašná kosa. A tam čekáš. Teďka potřebuješ se nažrat, ne? Tak manželka přišla, vyměnila si místo se mnou, já se šel někam najít, přišel zpátky a ona šla domů, že jo, za malou. Já tam čekal celou noc, do ráno ve 8 to odejde, nebo 9, ale nevím, už to už je 40, víc jak 40 let. Nemůžeš se někde zeptat, jak se utíká nebo něco, jo? To zní úplně to není žádný Google nebo něco, nemůžeš jo? Nemůžeš se zeptat, jak se utíká. Prostě. Jako lidi by ti možná něco řekli, ale taky by se báli. Jo, víš, kdy jejich příbuzní utekli a oni by věděli, od nich z dopisu nebo tak utekli, ale báli by se možná to říct, jo, protože nevědě, jestli jsi nějaký šejdrák a řekneš, že tenhle ten nám říkal, že on utek a všichni to o tom věděli, že utek a takovýhle, protože potom tátu vyšetřoval i za bráchu a tak dále. A k tomu se dostanu, doufám. Jo, takže v pohodě jsem koupil ten, teďka přijdeš a musíš mít vybraných aspoň 5, protože řekneš, že já chci ten, ten už je prodaný a ty jsi teďka 10. tam, jo, jak to prodali. Tak znala tenhle, jo. To je dobrý fakt, to je dobrá poznávka, jak to prodali, když jsi 10. No ale nemůžeš si moc stěžovat, protože by tě asi vyhodili a nešel s nikam, jo. Teďka si ten zájezd koupíš teda, jo. Já už si nepamatuju, asi dáš zálohu, pak to doplatíš nějak. No to je jen začátek, teďka musíš dostat tu výjezdní doložku. Abys mohl dostat výjezdní doložku, tak musíš mít asi 15 podpisů. Musíš mít podpis z práce, kde pracuješ, tvůj immediate boss, potom jeho boss, potom ředitel té práce, potom SSM, víš, co to bylo, to hnutí mladých, i když nejseš SSM, musíš mít od nich podpis, že je to v pořádku, že oni s tím souhlasí, že můžeš vyjet. Od komunistů musíš mít, z uličního výboru, tam byli takový ty lidi, co koukali, jestli dáváš ruský praporky na. A když nějak ti přišli zvonit na dveře, jo, vy nemáte praporky tam, jo. Takže když nedal praporky, tak nikam nejel, jo. A takovýhle voloviny. To už tak absolutně. Teďka z vojny musíš mít podpis, že neplánujou tě vzít na nějaké cvičení v tu dobu. Okay. No všechno. Dostaneš těch, já nevím, 15, 13 podpisů, už se nepamatuju. To tady nemám, protože to ti seberou, ale daj ti tu výjezdní doložku a báse tady. Tohle bylo ve 80. roce. My jsme poprvé jeli do Jugošky a vrátili jsme se, protože jsme nevěděli, jak to půjde a tak dál. Ale když jsme tam byli, tak OK, takže jsme dostali všechno a teď to nevíš, jestli 3 dny předtím, než odjíždíš, ti nezaklepe policie na dveře a řekne, my jim si nepřejeme, abyste někam jel nebo něco. Jo. Takže kdybys to někomu dokud třeba mohl říct, tak jak jsem říkal, kdyby někdo si myslel, že moje rodiče jsou nějak moc smutný, tak by to možná dal 2 dohromady. No a poprvé jsme teda jeli do Jugošky, že jo, tam jsme byli u moře, ale jeli jsme do Záhřebu na ambasádu rakouskou. A ty nám řekli, jako vysvětlili, jak to máme udělat. My jsme až příští rok utekli. Když jsem šel po druhý už tam, tak už nás věřili. Jo. Jako, hele, oni vyjeli a vrátili se zpátky. Mají na to prachy, takže po druhý už to nebylo tak, že se zbál, že tě 3 dny předtím seberou pás nebo něco. No a takže jsme nám odjeli, že ho zjistili na a rakouský ambasádě, že tam přijdeme, řekneme, hele, my se chceme vrátit přes Rakousko, protože oni tě vozili vždycky Hungary, že jo, jak se řekne, Maďarsko a pak do Jugošky, abys náhodou neutekl. No ale když bys šel na rakouskou ambasádu a řekl, hele, já jsem tady na víza a chci se vrátit přes Rakousko, tak ti dají asi 3 dny transitní vízum do Rakouska. Teďka tam zůstaneš, jo, v Rakousku, najdeš si lágr v Transkirchenu nebo někde a zůstaneš tam. Takže jsme všechno zjistili, vrátili se zpátky. Teďka, když tam přijedeš do Jugošky, tak ti hned seberou pasy, abys neutekl.
Ta je jedna taková je hlavní toho zájezdu. Jo, ty tam jedeš se zájezdem, ano, jo. Ano, okay. To je jediné, co si můžeš koupit. No, mohl si koupit jako privátně se svým autem a tak. Jo, takže ta tam je a ta hned, víte, někdo by vám tady mohl ukrást ten pas nebo ztratit, jo. A to je strašný problém tady, to prostě nechcete, tady nám to všichni dejte, my to zamkneme do sejfu a až pojedeme, tak vám to dáme zpátky. Jo. No takže jsme věděli už příští time, když pojedeme, nedat jí pasy. A musel jsi to dát? Nemusel, ale už ona by pak, když přišel do Čech, řekla, hele, tenhle mi nedal pasy, už ho nikam nepuste. Jo. Takže už jí nedal šanci. Jo, takže to bylo v pohodě, vrátili jsme se domů a už jsme věděli, jak na to. Tak jsem prodal nějakou svoji elektroniku. Nemohl nic prodat moc, jako jo, nábytek nebo tak, protože sousedi zase, hele, ten jede do Jugošky a prodává nábytek, jo. To je strašný prostě, jak jako sousedi, že toto... To bylo strašný. Když jsem bydlel u rodičů, když jsem vyrůstal, tak nad náma bydlel milicionář opatrovej. A ten mohl asi slyšet všechno, ten, víš, co se povídalo. Ten byl na záchodě, mám přes tu počky, tam celý den tam seděl. To je strašné. No já jsem bydlel přímo nad muzeem, na Vinohradech. Víš, kde je muzeum na konci Václaváku? Pak byla jedna ulice, kde je teďka ta dálnice, a tam byly baráky a pak byl rozhlas Praha. Takže já bydlel mezi rozhlasem a muzeem a když tam Rusáci přišli, tak tam všichni měli vymlácený okna, kluci se školy měli kulky v knihovně a takovýhle, co bylo je na Vinohradský tam. Co se stalo příští rok, zase stát přes noc u Čedoku a tak dál, že jo. No ale teď už jsem věděl, já potřebuju západní peníze, protože když utečeme, jak tam budeme bydlet? Než najdeme nějaký lágr, musíme se dostat do Rakouska nějak, jo, tak já nevím, autobus nebo vlak nebo nějak. Tam musíme mít nějaký prachy, protože oni ti dají, já nevím. Celkem nic, protože jídlo a všechno je zaplacené v tom zájezdě, tak ti dají něco na suvenýry. Jo. A říkám, to je v prdeli. Tak kde já seženu marky? No jedině pražský taxikář, ty vozí cizince, že jo? No ale teďka nevíš, jestli ten taxikář není nějaký undercover policeman, jo? Protože to nevíš, on to může být policajt, ale on to může být taxikář. A on na tobě chce vydělat, anebo tě chce odvést na stanici, jo. Takže to byl dva z největších průserů, tohle to překročit, jo, to udělat. To jsi nevěděl nikdy. Tam jako u Tuzexu a tak prodávali bony policajti taky, jako i fízlové nějaký státní bezpečnost a tak. Ty z toho měli asi jako druhý výdělek. Takže první věc, musel jsem prodat nějaký věci a nějakou tu elektroniku, co se dalo prodat. To když prodáváš magneťák nebo jo, ten table, tak co, nikdo moc nekouká, kdyby začal prodávat postel nebo tak a prádelník, tak to by byl průšvih, jo. A šel jsem teda na Václavák, nějakému hotelu, jako k Jaltě nebo někam. A já jsem jezdil tramvají, že jo, tak jsem byl tramvaják. Tak mu říkám, hele, my chceme do Jugošky a chtěli bychom nějaký západní marky, jo, bychom si tam mohli něco koupit. V pohodě, ale já je u sebe nemám, musíme jít ke kámošovi, který je má. Teď já sedni se do taxiku a jedem a já, to prdele, veze mě na stanici STB nebo mě veze k jinému hotelu pro marky, jo. A teď já mám dost peněz u sebe českých. Kolik to bylo, v jakém poměru třeba? Asi 14 nebo 17 korun za marku, nevím. A řeknu ti, když jsme byli v Jivošce, když jsme pak utekli, tak tam stálo pivo, u nás stálo korun 70 a tam stálo 17 korun a připočet půl litru piva. Tak jednou za týden jsme si s manželkou dali pivo v pátek. Jo. No ale jedeš k tomu s tím jedu s tím taxikářem a teď nevím, jestli mě veze do Bartolomějský nebo k nějakému pěknému hotelu, protože ty pěkný hotel byl kolem obyčejně u nábřeží tam, že jo? A to je podobná cesta tam z Národního, ty Bartolomějské. No v pohodě, dojeli jsme k hotelu a teď já mu dám peníze, on jde k nějakému chlapu, já nevím, jestli se vrátí, nebo viděl jsem taky ten film potom tady, ty Bonnie a Clyde, kdy ti dali nějaký falešný peníze. No, jak já vím, jestli ty marky vůbec vypadají, že jo? No tak to musíš jako, to byly nervy.
Tak vyměnil jsem ty prachy, poděkoval mu, skočil na tramvaj, jel domů, já s ním nechtěl už nic mít. Hodně, hodně, prostě hodně daleko. Kolik mu tak bylo tomu přátku? Nevím, 40. Okay. Mně bylo jako tobě, mně bylo 27, když jsem utíkal. Si to nedokážu představit vůbec. Teď zas musíš mít těch 15 podpisů a všechno to samý. A když jeden podpis nemáš, jeden řekne z nich, hele, já si nepřijel, aby šel třeba z muzek, hele, ty vole, dceru na tebe, tak pak už ti to nepodepsal, nikam znejel, jo. A to samý musí mít manželka z její práce. 2. července, máme odjet autobusem nebo vlakem, já už nevím, jednou jsme jeli vlakem, jednou autobusem. 3 dny předtím, 1. července, nebo 3 dny předtím, než jsme překročili hranice, vydali nový zákon, že ty cestovní pasy, protože jim lidi utíkali přes Rakousko s tím pasem, platí pouze do Jugoslávie, ne celý svět pasport. 3 dny předtím, než jsme odjeli. Tak oni si můžou vydat cokoliv tam, jde spíš o to, co jako ty ostatní země by uznávali jako ten samotný pas. No oni ti dají razítko do toho. Platí pouze na území SFSR, tak se řekne, Socialistický federativní republiky Jugoslávie. SFJR, tam něco takového. Co tady mám taky ten pas ještě? Tak to ti řeknou a teďka, no to jsme v prdeli. Jestli nemůžem jít na rakouskou ambasádu a dostat, protože nemáme platný pas. To bys teda nemohl prostě tam přijít bez pasu. No, my jsme tam byli. Ale bez pasu bys tam byl. Já tam byl s pasem, ale s neplatným. Aha. To je jako když tomu, jak se jmenuje ten, co utek do Ruska, kde pracoval pro CIA a tak dál. Jo, Snowden. Snowden, jo. Taky tomu zrušili pas, když byl v Rusku, že jo? A nikdo by ho nikam nevzal, protože nemá špatný pas. No ale to nebyl problém nakonec. Tak jsme přijeli autobusem, že jo, přes hranice. Na hranicích je léto, July. Zkus provážet kožich nebo něco takového v létě, že jo? Kdybych to věděl, tak jsem mohl provést zimní oblečení a všechno. To je tam, vůbec si nesralo, co máš v kufru nebo tak. Ukaž pas, máš tam razítko, bum. A razítko, že už nemůžeš jet jinam než do Jugošky, jo. Teďka jsme neplatně vlastně jeli přes Maďarsko, protože jsme neměli platný pas ani pro Maďarsko, jo. Jenom pro SFR, whatever. Tak to bylo hustý a teď jsme v prdeli. Já jsem zašil naše vysvědčení, rodný list, svatební, všechno do obalu na knížky. Znáš to, jako byly obaly kožený na knížky, do toho vzal knížku, jak já ho rozpáral, dal do toho všechny naše vysvědčení, maturitní, že jo, rodný list, všechno, co bys tady mohl potřebovat. Aha. Potom jsem koupil maďarský rádio, to Boombox. Ale když skoupil japonský, tak to bylo takhle malý a nic se ti tam nevešlo. V tom maďarském smontoval tu zadní část a tam jsme dali zlato manželky rodiny, co měla ty peníze, co jsme vyměnili a všechno. To jsi nemohl mít u sebe, to tě prohledávají tak dále, jo. Tak jsem to tam všechno zamaskoval do toho rádia, zase zašrouboval zpátky, rádio fungovalo, všechno v pohodě. No tak to byly takové dvě věci, co jsme si připravili a teď jsme na hranicích. Nikdo nic nenašel, protože nikdo pro nic ani nekoukal. Dali nám tu razítko hlavně, že to nemůžeme jinak. Tak jsme dojeli do hotelu a ta baba, pasy. A říkám, víte, my jsme chtěli tady navštívit známý příbuzný v Jugoslávii a nemohli jsme dostat povolení, jak jsme koupili tenhle zájezd. My budeme u nich a pak se vrátíme předtím, než zase pojedeme do Česka, jo. Tak my ty pasy potřebujeme na cestování tady po Jugoslávii. No, babě se to nelíbilo, nevím ani, jestli mi věřila nebo ne, ale prostě nemohla nic dělat. Já věděl, že už zpátky nechci. Jo, jasně. Já už byl rozhodnutý, já nevím, utíct přes ty hranice tam. Jako taky byly knížky, jsem tady čet od Čechu, že prostě utíkali přes hranice do Rakouska z Jugošky. Z dráty, jo? Nebo... Tam nebyly dráty, jo, ale z Jugošky, no, mohli by tam po to je střílet nebo něco, samozřejmě. Protože to jsou tady knížky od kluků, který odcházeli, mají být rok, dva po mně. A který už tohle věděli, že teda nedá se jít jenom tak do Rakouska. Okay. Přijeli jsme tam, sebrali jsme se, nechali jsme nám kufry. Kufry jsme nám nechali, protože nebudeme se vláčet někde s kuframa.
že 100 kilometrů do Záhřebu od pobřeží nebo tak, tak jsme to jen takovou příruční tašku sneseli v oblečením a přijeli jsme večer, tak jsme jeli přes noc autobusem do Záhřebu ráno rakouský velvyslanectví. No, vy nemáte platný pas, to se zrovna teď sklalo, my nemáme žádný direktivy, co máme dělat s tím, prostě my vám nemůžeme pomoct. Říkám, dobrý, tak jdem k Italům. Italský to samý, německý to samý. Jo, nikdo, to se teď stalo před třema dněma, tak nikdo nevěděl, ty konzulové tam neměli žádný direktivy, co dělat s těma lidma. Jo. Říkali, nám je strašně, nás to mrzí, ale my vám nemůžeme pomoct. Kam do prdele. Tak jsem šel na americký velvyslanectví. Ne, jackpot. A teď já neuměl anglicky. No, jak jste se domluvili tam s těma Italama, Němcema a se všema na tom konzulátě, jako rukama, nohama? Paspor. Prostě pasport a takhle, že? Takže, jajný, jak se mu řekne. No, prostě politika silo. Je, asylum, je, paspor, asylum, and they look, no. A americký? Já měl slovník, jsem si vzal americký slovník a v základ, na v západní, jak se mu říkalo. Byla taková prodejna v Praze na Václaváku na rohu tam, zahraniční literatura se to jmenovalo, ten obchod. Tak jsem si koupil nějakou anglickou detektivku nebo něco. A potom v tom lágru jsem to teda študoval každý den, jeden list třeba jsem všechno se slovníkem, jo. Druhý list už jsem některý slova znal, když jsem přečetl tu knížku, tak už jsem tak trochu rozuměl, že jeden dolar je buck, takovýhle, jo, ty slangy tam byly, takže to pomohlo také. No ale přišli jsme na tu americkou ambasádu a tam byla ženská, Sylvia Bazala se jmenovala. Já to i vyhledal na internetu a opravdu to existovalo, ona tam byla asi na 6 měsíců, za někoho zastupovala. Tak tam jdeme a my jsme tady, že no, teď se slovníkem jsem se snažil něco vysvětlit. A... Ne, to jsme šli v tom Záhřebu vlastně, tady byla až v Beogradě. V Záhřebu jsme šli a ten chlap jako, to není problém, my nemáme problém, jako když vás prokádrujeme a tak, tak my vás vezmeme do Ameriky, ale musíte do Bělehradu, protože tady je to jenom konzulát a tam je ambasáda. Tak zase přes noc na vlak do Bělehradu. Teď naštěstí jsme měli jen tu příruční tašku, ne žádný kufry. Tak jsme přijeli do toho, do Bělehradu, tam hned z nádraží jsme vyšli. Kde je americký konzulát, jo, tamhle, tak jsme se tam nějak dostali. Víš, co se stalo? Ty komunisti krávy mi neřekli 4. July. No, ten chlap taky v Záhřebu mi neřekl, by the way, zítra je svátek, jo. Takže nikdo. Takže tam nikdo nebyl. My tam jdeme ke konzulátu a on je zamčený. A teď máme asi 300 marek nebo co, jo, nic moc. Můžeme tak na hotel jít nebo tak. Ale nemůžeš si moc vyskakovat, jo? A teď tam nikdo. No, my jsme byli úplně napřed ty tři dny, že teda nemůžeš jinam než do Jugoslávie, potom tahle novina, jo? Já nevěděl, co to je, prostě ambasáda zavřená, tam nebylo cedule, hele, je státní svátek, jsme zavřeni, všichni to věděli asi, mimo komunistických dětí, jo? Tak... Říkám, takže ty jsi nevěděl, jestli třeba... Já nevěděl, co se děje, ne? Jo, tak to je. A teď nemluvíš jazyk, tak jo. Tam tak chodím před tu ambasádou, tam a zpátky a doprdele, co budem dělat. Karma se stala. Nějaký řidič z té ambasády si něco zapomněl a šel tam si to vyzvednout. A co tady děláte? Co tu chcete? Tak já zase zlámanou angličtinu. Nás jsem poslal ze Záhřebu, že si máme požádat o azyl. On říká, no, dneska je holiday, jako, ale dal mi privátní číslo na ambasádorku do privátu. Tak na 4. July, ona má asi party tam, jo, někde doma, kde bydlí. A já jí volám z telefonní budky zlámanou angličtinou, jo. Jako, hele, my jsme tady a tenhle ten týpek nám dal to číslo, jo. Ona říká, v pohodě, kde jste? Můžete, máte nějaký peníze? Já říkám, nějaký máme, no. Říká, tak jděte tam do té, jak se mu řekne, hotelu. Tam hned u nádraží byl hotel, co jsme později zjistili, že byl pro prostitutky. Jo. Ale byl levnej.
takový hodinový nějaký hotel. Stačil. Tam jsme šli a udělali jsme největší chybu. Když jsme si objednali ten room v hotelu, tak jsme si objednali bez kupatilo, bez vany, jo, jenom room. To v Evropě máš nějaký, jako, že můžeš jít na chodbu a když chceš připlatit, tak můžeš mít tu koupelnu taky v tom pokoji nebo vedle toho. No a my jako to stojím a dáme si jen ten hotel tady přes noc a zítra se uvidí. Tak jsme se vyspali v pohodě konečně. Všechno dobrý, druhý den jdeme na americkou ambasádu, ta už byla udělzená. Tak jsme tady, včera jsem mluvil s tou ambasádorkou, jo, počkejte, my se jí zeptáme, jo, jděte do nic. Nám šli a vysvětlila si všechno, jo. A ona říká, no, musíte jít na Spojené národy. Na OSN a když oni vás přijmou, ty jako by platili ten pobyt tady a všechno zatím, to já nevěděl, ona, co jsem rozuměl bylo, když oni vás přijmou, vás přijmeme a začneme do papírování. Tak já říkám, dobrý, kde to je, tak ona mi namalovala mapu, bylo to tak pár bloků nějak. Tak jsme tam zašli a tam ten chlápek jako, no v pohodě, když vás Američani vemou, tak my vás vememe. Tak já ale. Tak mu říkám, podívejte se, jo, já nebudu chodit tam a zpátky, a jeden mi řekne to samý, nemohli jste zvednout telefon a zavolat jim, tak jo. On zavolal. Fakt to udělal. Jo, a říká, tak jděte tam zpátky, oni to začnou s váma. Tak nám šli zpátky, že jo, vyplnili jsme papíry a tak, proč utíkáme takovýhle. A pak nás poslali zpátky na to OSN a ten právě nás zavolal do toho hotelu a říká, jako my platíme za jídlo celý den jen za pokoj, ale až příští, ten první jsme zaplatili, jo. Ale od té doby jsme tam mohli bydlet, ale bydleli jsme v tom blbým pokoji bez kupatila, jo. Šváby, něco jako stříkal v tom, když ten Slovák přijel na dovolenou, jo. Tam jsme měli pokoj přímo nad kuchyní, pod náma byla kuchyň, tak když odevřel okno, tak tam bylo horko. Z té kuchyně šlo to pára, vedro a všechno. A teď šváby tam lezly všude, to tam mlátil. No, prostitutky, jo, tak kdo tam bude bydlet? Normální lidi tam nebydlej, hned u nádraží tam bylo. A já říkám, no dobrý, v pohodě. Ale když jsme chtěli koupelnu, tak to vždycky byl velký problém. Jednou za týden se tak nějak pro ně jsme byli jako, já nevím, nějaký tyhle přičmoudlí přijít do Prahy, jo, nebo do Česka. Jo. Pro ně jsme byli takový ty na welfare, takový ty, tady si nebudete moc vyskakovat, jo, my vás tu nemáme rádi, nebo takovýhle. Některý byli dobrý, ale většina té obsluhy bylo na, jo. Ne, to je až rádlo, jo. V pohodě, teď jsme nevěděli, jak dlouho tam budeme. Jako v pohodě, Amerika řekla, že teda, když to prověří, proč utíkáme, a tak že jako v pohodě, teďka ten z té důgošky, ty USN, povídá, no my bychom správně, moje žena měla diabetes, víš, musela si píchat inzulin, ale ten dětský diabetes, takže to máš na celý život, to není, že se přežíráš a pak dostane. Tak on říká, no normálně my pošlem lidi, aby přeběhli do Rakouska. A nechali se sebrat. A když se nechají sebrat, tak my pak je vyzvedneme a máme důvod je tady nechat. Jo. Ale u vás to je trochu jiná situace, protože žena je nemocná. My bychom ji chtěli tady po ruce někde, kdyby něco potřebovala nemocniční ochranu nebo tak. Jo. To uděláme tak, jo, že vy zůstanete tady v tom hotelu a ty ostatní lidi, tam jich bylo, já nevím, asi 60 nebo kolik lidí, ty byli převezeny do nějakých lázní poblíž Bělehradu. Ty tam byly jako v nějakých zavřených starých lázních, tam odevřeli pro tyhle uprchlíky. Uh-huh. A vždycky, když potřebovali na ambasádu, tak by je přivezli jako den předem nebo ráno. Prostě nechali by je přespat ráno, poslali na ambasádu a zase odvezli nebo jim dali na vlak nebo tak nějak se dostali zpátky do těch lázní. Ale my měli to štěstí, že teda
žena byla nemocná a on jako říká, to my tam nechceme, tam nemáme žádný doktor nebo tak, my vás chceme mít tady po ruce, tak naštěstí jsme zůstali v tom hodinovém hotelu, tam 5,5 měsíce. To je celkem drahý hodinový hotel. No tak jsme chodili, viď, Bělehrad, pěkný město, to bylo ještě před válkou, to bylo taky zajímavý, já utíkám z Čech před komunistama do Jugošky, a pár let po nás utíkají lidi z Jugošky do Čech, aby se zachránili před válkou. To bylo takový, to snad není možný. Jo. No a neměli jsme prachy, jednou za týden jsme si se ženou dali pivo. Jo. Za 17 korun tehdy. Takže vám v té době jako nikdo nedal žádný jako nějakou podporu? Ne, ale my jsme měli ty svoje peníze a oni platili ty celý výlohy za jídlo a tak dále. Jo. No to jídlo. Jo, to jídlo. V tom hotelu ti platili. Jo. Takže my jsme jenom, když jsme chtěli zmrzlinu nebo něco, jsme museli to. Ale to jsme nevěděli zase v Americe, kolik budeme potřebovat, tak jsme toho moc neutráce. Teďka jsme přijeli s letním oblečením, v tričku takovýmhle. 5,5 měsíce. A teďka v půlce decembra byla pěkná kosa už. Takže, no v pohodě. Teď na ambasádu párkrát, jednou za dva týdny se jdeš zeptat něco nového, ne nic. Já říkám, to nějak trvá dlouho. Ona říká, no vy tady přistešli moc brzo. My čekáme celý léto, až se všichni ty utečenci nashromáždějí a pak zavoláme z Rakouska CIA agenta, aby vás kontroloval všechny. Takže, jo, vyspovídal. Se nic nedělo, prostě. Takže 3 měsíce se nic nedělo, protože jsme čekali a všichni utečou. Jo. Ale tam byli Poláci ze Solidárnosti, tam byl černý kluk z Afriky. Jo. Ten měl lepší elektroniku než někdo jiný tam. Jo. Tam u nás vždycky říkali, ty černý jsou ze stromu zesypaný, jo, a tak, zatře se stromy, oni spadnou. Hovno, ty žili líp než my v té Africe, pravděpodobně. Nevím, jestli každý, ale tyhle, ty, co tam teda utíkali, Židi tam byli taky nějaký. Tam byl chlap z Rumunska, ten byl tak desperat, že si na té řece tam sednul na oxygen tank, očroubovalo vzadu a přeletěl tu řeku, než ho mohli zastřelit, na tom měl jako na torpédu. Ale už to nemohl nějak zastavit, protože nemohl to zašroubovat, tak na tom druhém přetu si zlámal nohy. Jo. Cože? Jo? Jakože ty... Cože? A to je jako fakt? To je fakt, já s ním mluvil, tam byl se mnou v lágru. Chlápek přeletěl řeku, na druhý roce si zlámal, byl tam v nemocnici pak, víš, ale šťastný, že žije v komunismu. Jo. Jo. Jaká byla Amerika v té době? Jak moc těžké pro tebe, ještě pro cizince, bylo tu práci sehnat? Pro mě to nebylo těžké sehnat, pokud si nevybíráš, co budeš dělat. Mm-hmm.